Ahoj, já jsem Bibo a dneska Hej! A tohle je Bobby. A dnes vám ukážeme chladnou stránku dusíku. Dusík je za běžné teploty, plynný, bez barvy a bez zápachu. Tvoří asi 78% vzduchu a s ničím ani pořádně nereaguje, takže je pro nás nezajímavý. Celkem nuda. Přesně tak, Bobby. A proto dneska budeme pracovat s kapalným dusíkem, jehož teplota varuje asi minus 196 stupňů Celsia. Zima! Hej, Bibo, co tady děláš? A spadla mi tam hadička, nevím jak s ní ven. Tam, teď je to jenom voda, ne? Ne, to je ten dusík. Ukáž? No jo, že mě to hned nenapadlo. Guma se skládá z dlouhých makromolekulárních řetězců, které jsou navzájem propletené a vůči sobě celkem pohyblivé. Důležitá je právě ta teplota, která kmitá s těmito řetězci. Při teplotě tekutého dusíku tyto řetězce přestávají kmitat, hadička tím pádem už není pružná, ale je křehká a velmi tvrdá. Hele, Bibo, mám tu několik balónků. Kolik si myslíš, že se jich vejde do této vaničky? No, Bobby, já bych řekl tak, jeden. Ne, s pomocí dusíku. Tak, kolik jich vidíš? Žádnej. Protože jsou všechny namrškané v kapalině. Balónky byly naplněné vzduchem. Ten obsahuje hodně látek. Nejvíce se v něm nachází dusík, kyslík, argon, oxid uhličitý, neon, helium a tak dále. Teplota kapalného dusíku je minus 196 stupňů Celsia, při složky vzduchu ale skapalní. Například helium to kapalní až kolem absolutní nuly, nebo takový vodík či neon. Tyto látky pouze tedy zmenšily svůj objem. Naopak kyslík, argon a třeba metan, ty kapalní velmi dobře. Tyto látky tedy změnily své skupenství. Bobby, Bibo? myslíš, že dusík uhasí každý oheň? No nevím, každopádně to můžeme vyzkoušet. Zhasla. To se dalo čekat, že se dusík nejmenuje dusík jen tak pro nic za nic. A co takhle prskavka? To nevím, můžeme to vyzkoušet. Počkej, Bibo, ale to je jenom voda přece. Jasně. Wow. Takže je zřejmé, že prskavka nepotřebuje ke svému hoření vzduch, ale k prskání ano. A proč hoří i v dusíku? Za to může tzv. Leidenfrostův jev. Jelikož je mezi hořící prskavkou a tekutým dusíkem obrovský teplotní rozdíl, prskavka svým hořením rychle odpařuje dusík a je známo, že prskavka v parách neprská. A teď tu máme otázku jenom pro vás. Řeknete nám, proč míček rotuje? Jestli to víte, tak u nás máte jedno velké, bezvýznamné plus. Pravda je taková, že jsme vás podfoukli a do míčku jsme šikmo vyvrtali 2 dírky naproti sobě. Těmito otvory do míčku natekl kapalný dusík. Po výjimutí z kapalného dusíku se míček na vzduchu začal okamžitě zahřívat a s ním i kapalný dusík, jenž se postupně vypařil a tím zvětšil svůj objem. Aby se tlak v míčku vyrovnal atmosférickému tlaku, plyn začal unikat ven. Měl jsi pravdu, Bibo. S dusíkem může být i zábava. No jo, Bobby, ale nevíš, jak s tebou. Dík, já vím. Doufáme, že jste se bavili s námi a naše pokusy vás zaujaly. Ukázali jsme vám, že dusík má i chladnou stránku. A teď už víme, proč.